Hele, absolutně se mě neptejte, proč mám růžový vlasy. Říkal jsem si, že změna je život, změna je život, takže... A, dobrý, už jsou zpátky. Moje vlasy jsou zpátky. Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme zase zpátky do světa 5M, kde se ukážeme moji aktualizovanou garáž a hlavně můj nejnovější přírůstek do ní. Je to... Pokud jste nebyli na streamu, který pravidelně dělám na Facebooku, tak asi nevíte, že je to... Tada! Tenhle ten McLaren P1. Jop, dal jsem si ho do téhle krásné oranžové barvy, protože si myslím, že na McLareny to sedí asi úplně nejvíc. Je na tom oranžová perleť ještě, aby ta barva byla taková jako hlubší. A je to jedno z nejdražších aut, který si tady můžete koupit. Stojí přes 15 milionů dolarů, ale vzhledem k tomu, že Rady ve firmě pracoval opravdu tvrdě a rozhodl se mi, že mi tohle auto koupí, tak to stálo peníze jenom mojí firmu. Co se dá dělat, co se dá dělat. Dobrý, jdeme nastartovat a jdeme se projet, protože tohle auto je fakt rychlý, hodně rychlý. Tak jo, tady to projedeme opatrně, benzínu máme dost. No a i když nemám zájem tohle auto v žádném případě prodávat, protože stalo 15 milionů, no víc než 15 milionů, protože jsme do něj dali ještě full tuning a jede extrémně rychle, ok? Hele, teď pojedeme... Pojedeme stovkou a dáme plný plyn, jo? Sledujte, sledujte. Za chvíli tam máme 200. A už tam máme 200. Strašně dobře to zatáčí, strašně dobře to brzdí. Top speed to má, mám pocit, podle reality na 350 km v hodině, což je šílený. Máme na tom udělaný i turbo, což je jediný tuning, který na to jde dát. A je to fakt rychlý. Jakože extrémně rychlý. Podívejte se na to. Prostě i při téhle rychlosti máme pořád krásnou kontrolu nad tím autem, aniž by dostal smek nebo cokoliv. Wow, co tady dělá ta dodávka? Oh. OK, ten byl trochu povlázněný. Bezbosci jsou tady různý. No, každopádně, tohle auto nás i s turbotuningem stálo vlastně kolem 18 milionů, protože mám pocit, že za turbo jsem platil asi 2,5, možná skoro 3, ale bylo to drahý, bylo to drahý. A v žádném případě bych to auto prodávat nechtěl, ale zajímalo by mě, nakolik mi to v autobazaru nacení, takže zkusíme se nerozsekat po cestě, vyrazíme do bazaru a jdem zjistit, kolik nám za to vlastně můžou dát. Tady si můžeme na těchto cestách úplně nádherně užít to, jak to strašně dobře zatáčí. A to strašný zrychlení z 0 na 200. Podívejte se na to, já jsem ve skoro... OK, to bylo těstý. Já jsem skoro ve 200 dokázal úplně krásně předjet, aniž by to auto chytlo sebemenší náznak smyku. To je prostě fakt úžasný. Tady je horizont, tady musím dát pozor. A tady už to můžeme zase fičet. Wow, tak ten sypal ještě víc. S tím bych se nechtěl zrovna srazit čelním nárazem. To by byl asi Calvin Klein, to by nebylo příjemný. Pamatujte, v zatáčkách se nepředjíždí. Samozřejmě, jak jinak. Tři klíčka tady na té okresní cestě. Není úplně bezpečný, vejdem se tam, jo, vejdem. Tady už bychom měli zpomalit. Tady je totiž základna šerifů. Jo, přímo tady je základna šerifů, tak nepojedem tak rychle. Nepojedem tak rychle, jenom 241. No nic, tak jdeme zjistit, za kolik by nám nacenili McLarena. Dobré, jak to jde, pánové? 2 miliony však. Jo. Nechceš ze 4? No, co bych si dělal? Já nevím, jezdil, ne, asi. No já nevím. Je to rychlejší než ta tvoje P1. Jak rychlejší, to ani náhodou. A co Range Rovera? No ten, já jsem slyšel, že by měl být každou chvíli zpomalený, takže... Aha, kolik teď jede? Takých 300 pade. To si myslím, že asi bude ještě zpomalený. Já si tak myslím tě. Jo, na koho nejspíš jo. Hele, chci se zeptat. Uděláš mi cenovku na McLarena? Za kolik bys toho vykoupili? A já koupím, jestli ho prodáváš.
No, já ho jako nechci prodat, jenom by mě zajímalo, za kolik se takový auto vykupuje. My jsme tu mali McLaren asi před dvoma mesiacmi a mali jsme tu cenovku 11 milionů. Za 11 milionů? A to bylo ve Fultonengu? To nevím povedať. Ne, byl v základu. Ale toto by som vykúpil za tých 11. No, on má turbo v sobě. No, jasné, ale my prostě máme v tabulkách napísané ceny a ty my se musíme rejít, takisto. Takže jako auto za 18 milionů vykoupíte za 11 milionů, chápu to správně. No, jasné, a protože my ještě pozrite, musíme ještě dozměnit farbu, pozrite oleje a tak to pojem. A proč byste měnili barvu? Tak víš co, hele, mojeho Aventadora ve fullu, za kterého jsem dal za nákupky 24 mega, tak by mi ho vykoupili tak za 8, víš co, 9. No jasně, no to za 8 ho tu prodáváme jedného, ale to je za základ. No jasně. Mě to spíš jenom zajímalo, já to auto prodávat nechci, já jsem s tím spokojený, jenom mě zajímalo, jak moc může ztratit hodnotu, když ho budu chtít prodat. A co vůbec Fuči včera koupil, nebo předevčírem? No já jsem se s tím právě ještě neviděl, takže dneska mi to asi až ukáže. Já jsem se s ním bavil, on koupil vlastně Mercedes AMGčkový, potom koupil Porsche, tu 911. OK. Potom koupil Ferrarko, to nejlacnější, to vlastně to F430. A to je vlastně, no to koupil. A ještě kam koupil Alpine, co mi tam i povedal. Tak to je asi dobrý nákup. Potom, ať když tak se staví v to, v LFCčku, a já dám nějaký lepší to. Nějakou lepší cenu, jestli chcete. Jo, jestli, to uvidíme, co tam bude, no, my to chceme dát na okruh, takže ty auta vyzkoušíme, jak fungujou a... A kdy pak... vůbec bude ten okruh? A kdy by měl být? No, ne, kdy, jakože kdy ho tady poslíte. Já si myslím, že třeba tak do týdne bysme o tom měli vědět víc informací, ono se nám to ještě trošku protáhlo, jsme měli hodně práce v jiném městě. Jaký tam bude, jakože to? Jsem si člověk, že vykupujete, cena, tak když tam budu chtít, jako že... To ještě nevíme, to ještě nemáme vymyšlený tady ty věci. Tak se potom domluvíme na nějaký lepší ceně, ne? No jasně, to myslíme. No nic, dobrý, já se jdu podívat na vinici, když tak se uvidíme později. Jasně, já jdu taky do lesečka, tak zatím. Dobrá, zatím. Číslo účtu. Tak dejte se, chlapi, naschle. Jo, 19. Naschle. No, takže 19. Zjistili jsme, že našeho McLarena, který i s tuningem stál 18 milionů, nebo přes 18 milionů, by vykoupili za cenu kolem 11 milionů. To je pěkná zlodějna. To je pěkná zlodějna. Ano? Tady jenom tu rovinku, komu se to rychle pohne. Jako tady rovně? Jo, jenom kousek třeba do 200. A co když tam bude auto? Ale nebude, tak prostě jenom, prostě jsme na 100 třeba. Takže tři. Tak nejdem prostě na letiště? No tak jo. Já nechci tady závodit na té cestě, protože nám tam někdo vede nějaký blázen, že se nerozhlídnu a se střelí nás. To znám. Víte jak, já uvažuji pořád nad tím, co by se stalo, kdybych tam byl zrovna já. A já bych tam někoho určitě sestřelil, se stylem, jakým jezdím ve 5M. Tak to slovně odstartuj, na teď. Tak počkej ty. Dobrý, tak 3, 2, 1, teď! Wow, cože? A on vyjel o něco dřív. Je to v pohodě. Musím říct, že se to celkem drží, ale pak... Jako mít tam ještě, no tak ono mít tam ještě převodovku, tak do těch 200 možná, ale potom už nemám šanci. Právě, pak už to je... A tak už to je za 23 mega. Právě, to je dobrý, pojďme ještě jednou po cestě zpět. Ze 4 jsem na začátku ukradl, tím jsem tady vydělal svoje první peníze. Dobrý, tak 3, 2, 1, teď! OK, on předtím byl asi o něco dřív. Ta Z4 se drží hodně dobře, na to kolik stojí, to je úplně super. A ještě se dá skoupit střecha. A no, musím rychle na firmu, píše mi ten nějaký král, že tam jede. Jasný, když tak se uvidíme později. Já se když tak stavím na vinici koupit nějaký vína. OK, zatím, čus. Tak zatím. Dobrý, my se mezi tím zajedeme vyspat do našeho provizorního domu, který tady máme už strašně dlouho, ten jsem si kupal už na začátku, když jsme stavili vinici a ještě jsem neměl skoro žádný peníze v tomhle městě.
A mám ho doteď, protože mi bylo líto utrácet za baráky, když si můžeme koupit auta, že jo. To dává smysl. Ale vzhledem k tomu, že nám začíná noc, tak se tam rychle skočíme vyspat a hned si ukážeme zbytek našich aut, který momentálně vlastníme. Tak jo, ukážu vám, jak momentálně vypadá můj dům. Není úplně špatnej, okej, není úplně špatnej, ale není to žádný luxus. Tady mám televizi, gauč, mám tady menší kuchyň, která ale plně stačí, asi jsem ji tady nikdy nevyužil. A pak bych tady měl mít šatnu, jo, samozřejmě šatní skříň mi někdo ukradl, klasika, a tady mám ložnici. Takže takovej malej domek, ale naprosto dostačující, jo, ložnice a tady máme koupelnu, klasika, klasika, tady máme ještě nějaký věci, to nám tady asi po někom zbylo. No, a tohle je můj skromný příbytek. Takže my se jdeme vyspat a hned ráno si ukážeme, jaká je vlastně naše momentální sbírka aut. Ha, dobré ráno, konečně tu máme den. Fajn, jdeme vyndat nějaký naše auta, podíváme se, co teď teda všechno máme, co bychom možná měli prodat a tak. No, samozřejmě tady máme našeho McLarena, já to všechno budu dávat asi tady takhle sem, na tuhle zaskládanou benzínku, protože to je blízko a nemusíme s tím nikam jezdit. Tak jo, o McLarenovi víme. OK, o McLarenovi víme. Co asi ještě nevíte je to, že mám i Ferrari. Jo, mám i Ferrari. Hned vám to ukážu. Tak jo, tohle Ferrari vlastně je původně Radyho, který mi ho daroval kvůli tomu, aby jsme ho mohli dát jako auto, který budeme půjčovat na okruhu. Takže technicky za to je firmy, která bude vlastnit okruh. Každopádně, myslím si, že to je pěkný, je to F8, je to jedno z nejrychlejších aut ve hře. A když potkáte na dálnici tady ty dvě auta, tak víte, že nejspíš nemá cenu závodit. Jo, moc pěkný auto, krásný interiér, barva. Jakou jinou barvu chcete na Ferrari? Červená, žlutá možná, černá, ale prostě když se řekne Ferrari, vybaví se vám tahle barva. Další nový auto, o kterém jste asi nevěděl, je tady ten Ačkovej Mercedes, který jsem si tam dal z jednoho prostého důvodu. Chtěl jsem prodat auto a vyměnit ho za něco jiného. Takže momentálně nemám už Evo, který jsem měl, a místo něj jsem koupil tohle Ačko, na který jsem dal offroadový kola, dal jsem do něj 5-bodový pásy a samozřejmě je tam i roll cage. Takže tohle auto momentálně používám na jakýkoliv rally ježdění. A jednou se mi to skoro stalo osudný, když jsme trochu spadli s Radym. OK, trochu jsme spadli, nebylo to úplně nejlepší situace, skončili jsme pak v nemocnici, ale byla to sranda. Takže tohle jsou teď momentálně tři moje nový auta, kde tohle jsem si chtěl koupit a nakonec to udělal dřív Rady za mě. Tohle je auto, který půjde na okruh, a tohle je auto, který je prostě boží do offroadu. Možná ho tam budem půjčovat taky, protože to bude takový auto, kde nám nebude tolik vadit, že ho někdo rozseká, ale je dobrý, protože prostě funguje extrémně dobře v offroadu. Asi vás zajímá, jak jede to Ferrari, co? Jede šíleně, jako naprosto šíleně. Hned vám to ukážu. Do stovky se nedá ovládat a nad stovku je strašně rychlý. Ale jako extrémně rychlý. Jo, asi jste měli představu, možná je rychlejší ještě než ten McLaren. Ten McLaren se líp ovládá, ale tohle, wow! Zkusíme zajet jenom rychle na dálnici. Handling tohohle auta je podle mě ještě lehce nedokončený, protože hned vám ukážu, jak to jede. Okej. Už to máme 300. Jede to fakt jako nesmysl je. 380 km v hodině. Jo, jeli jsme si 377 km v hodině. A to stejný uděláme i po cestě zpátky, oh yes. Jdeme na to, z 0 na 300 to má, nevím, strašně krátce. Jakože extrémně krátce. Má to taky šíleně velký grip. Prostě to fakt drží, jako fakt to drží. Ale ve 300 určitě nikoho nechcete nabourat. A taky nechcete, aby vás změřili, to taky není úplně nejlepší nápad. Okej, takže tolik asi k Ferrari. Pokud vás zajímá, jak to jede,
asi máte představu kufr. Můžeme ho vůbec otevřít? Ne, bohužel je momentálně zaseklej. To nevadí. Vypneme motor. Aby nám to auto nikdo jen tak neukradl, okej. A zkusíme tady to Ačko. Abyste měli představu, proč jsem si ho koupil. Protože koupil jsem ho poměrně výhodně, vyměnil jsem ho za Evo s malým doplatkem. Je ve full tuningu a je fakt svižný. Pojďme zkusit nějakou polní cestu. A jak vidíte, prostě to táhne, má to velký grip, má to superový zvuk. Ovládá se to poměrně hezky, jde to krásně do smyku. Táhne to, je to fakt svižný a na rozdíl od Eva, wow, se to dá ovládat o dost líp. Takže jako můžete fakt sypat, když máte takovýhle krásné cesty a optimálně i navigátora. Tohle je fakt dobrý. Za RPLS to samozřejmě tak, že jsi tam dal sportovní podvozek, aby to bylo zvedlý, máme tam offroadový gumy, máme tam pětibodový pásy, máme tam roll cage, takže tohle auto je fakt ultimátní nástroj na rally, je to bezpečný a jede to fakt dobře. Wow. No a já si myslím, že je na čase ho uklidit do garáže, ukázali jsme si všechny naše nové auta, samozřejmě je to zelený Porsche, tady VC11, GT3, stále zůstává. Wow. Dobrý Ferrari, šofu. Dobré. Ty vole. Máte to fakt dobrý, umí to skákat? Jasně, ty vole. Fakt? Akorát mi z toho furt mizí polepě, nějak mi to vždycky směje ten déšť. Jo, no. Ha, hezky. Dobrý. O, Ferrari to nemá, ale to dobrý. Ale je to stylovka, mě se to líbí. Každopádě. Co, kolik vás to stálo? Ty vole, to je dovoz. To je nemá ve městě. Dobrý, možná to budou dovážet aj normálně. Ale tohle už ne, no. To je fakt hustý. No, takže ukázali jsme si všechny naše nové auta, tohle jsou novinky, samozřejmě 911, Tesla a podobné věci v garáži zůstaly, zbavil jsem se akorát Eva a tím pádem to je asi všechno z dnešního videa. Díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete určitě dorazit na nějaký můj livestream, který dělám poměrně pravidelně na Facebooku, ale to už všichni víte. Díky moc, že jste koukali, lajkujte, komentujte a vidíme se zase příště. Mějte se krásně, čau!